Nova uvádí Dempsey a Makepeaceová. Ozbrojení a velmi nebezpeční. První část. V hlavních rolích v českém znění Pavel Vondra, Martina Hudečková a Alois Švehlík. Dempsey. Jo. V kolik, Joey? Dobře. Jasně. Budu tam. Čau, kámo. Připrav se na povýšení. Tentokrát to vyjde. Tohle už jsem někde slyšel. Mně můžeš věřit. Joey, táhne z tebe jako ze sud. Jen klid, věř mi. Jestli nám to dneska vyjde, zítra bude v novinách. Jo? Jo. Ale ne jako tenkrát, ha? Ale, pamatuješ? Tomu teda říkám pokrok. Jo, díky. Proč jsme tu jenom my dva? Protože děláme společně. Jasně, společně. Hm? Tak pojď, pojedeme mým autem. Sebereš ho? Ne. Až půjdu kolem něj, upustím tašku. Fajn. Budem tamhle.
Říkal, že zboží bude v hnědým papírovém pytlíku. Ten vidím. Až k němu Eddie dojde, něco mu řekne, podá mu ten pytlík a pak ho drapnem. Doufám, že k tomu dojde dřív, než něco chytím. Klid, třeba ještě nepřijel. Cože? Klídek. Joey, co se to kluci děje? Co je? Co vyvádíš? Řekl jsi o tom ještě někomu. Ne, nikomu. Proč? Co je? Právě jsem přijel náš šéf. Coltrane. Coltrane. Ty kecáš. Tady něco smrdí, Joey. Jde ke Coltrane. On snad dá to zboží jemu. Jo, pak Coltrane musí být náš muž. Střílej, Eddie, střílej! Joey. Jinak to nešlo. Nedal jsi mi šanci. O'Grady, poslouchejte mě přece. Já se kvůli tomu parchantovi Coltraneovi nenechám zabít. Nekřičte tolik. Coltrane! Je to tak lepší? Dempsey, co pak jste se zbláznil? Coltrane samozřejmě všechno zapře. Dejte mi 2 dny. 2 dny, abych našel toho špicla Eddieho. Vytluču z něj pravdu, i kdyby ztratil paměť. Myslíte, že byste ho poznal, kdybyste ho našel? Bez obav. Nevypadal nějak takhle? Kdy ho dostali? Už včera odpoledne. Když jsem odevzdal hlášení. Tohle je velká špína, co? Coltrane je pouze pěšák. No a co? To mi snad brání Coltrana zatknout. Počkat! Počkat! To můžu ještě ztratit! Teď jsem na řadě já! A když s tímhle skončím, vemu Coltrana s sebou. Máte výčitky kvůli Joeymu? Zastřelit on mě, bylo by to horší. Teď mě dobře poslouchejte, Dempsey. Coltrana dostaneme ve správnou chvíli a potom vás budeme potřebovat. Jsem tu. Ale co mám dělat? Sedět na zadku? Učit se plavat s kulkou v hlavě v cementovém hrnci? Musíte zmizet. Cože? Když tu zůstanete, zabijou vás.
Nikde ve státech se před nima neschováte. Jestli je korupce všude kolem nás, ve sboru budete přímo na mušce. Chápete? O'Grady. Chcete mě vyhodit? Chcete mě vyhodit, jo? Po všech těch letech. Ještě jsem si ani nevydělal na důchod. No tak co mám podle vás dělat, ha? Hledat práci! Já jsem Polda. Nic jiného neumím. Tak co se mnou? Našli jsme pro vás místo, Dempsey, v Londýně. V Anglii. V Anglii? V Anglii. Jen 3000 mil od New Yorku. Byl jste tam už někdy? Ne. No, je tam hezky. Byli jsme tam loni s manželkou. Krásné město. Co je to za práci? Podepsali jsme takový výměnný program s anglickou policií. Pár našich jde tam, pár jejich sem. Boloňovi se podařilo prosadit vás na seznam. Zařadí vás do nově vzniklé vyšetřovací skupiny. Jsou to tajní agenti. Pracují v přestrojení. Nezapisujou je ani do složek. Britům vždycky všechno projde, na rozdíl od nás. Budete dělat tu samou práci, co tady. Ale nikdo nebude vědět, kdo jste. A tady na to nikdo nepřijde. Jenom vy dva. Oni my. Dělají v Anglii sendviče s pastrami. Když ne, pošlu vám ho poštou. Tak dobře. V žitném chlebu s okurkou. Osobně na to dohlídnu. Ten Londýn. Je to tam jako v LA. Budu tam potřebovat auto. Máte u sebe policejní kreditku. Auto si najměte hned na letišti. Víte, že máme doprovod? Nevšímejte si jich. Jestli na mě v Londýně bude čekat uvítací výbor. Nikdo neví, že se tam chystá. Jestli jo, slibuju vám, že si je podám. A pak se vrátím pro vás a pro Boloně. A Coltrane. Nejdřív pro vás. Snažím se vám pomoct, Dempsey. Díky, O'Grady. Ale myslím, že pomáhám já vám. Myslíte, že ho ti Britové skrotí? Argentince skrotili. Díky bohu, že ten chlap je rovnej. Dovedete si představit, kdyby to byl grázl? Mí lidé strávili přípravou toho materiálu tisíce hodin. Obávám se, že sám státní prokurátor potvrdil, že k získání královského svolení pokračování ve vyšetřování by byla zapotřebí aspoň 60% šance na úspěch. Je mi líto, superintendente.
Spy Kingsi, špatné zprávy ze 3. divize. Nemohou uvolnit žádné lidi, tedy ne tak schopné, jak požadujete. Kdybychom neplýtvali penězma na sirény a uměli ochrany štíty, měli bychom těch schopných lidí víc. Přesto bych pro vás někoho měl a slyšel jsem, že je velmi dobrý. Jo? Někoho z pobočky? Není přímo od nás. Přijel v rámci našeho výměnného programu s newyorskou policií. Vy mi nabízíte amíka? Dobře, zítra. Díky. Ano, zítra. Díky, naschle. Ahoj. Potřebuju auto. Jasně, chtít pizzu šel bych jinam, že? Promiňte, mám za sebou dlouhou cestu. Berete tohle? Ano, jistě, pane. Bezva, je na ní finanční limit. Ne. Jaké auto si přejete? Je to pro známýho, jmenuje se O'Grady, chci ho překvapit. Jaký nejdražší auto tu máte? Víš, časy mám takovej pocit, že nás dneska čeká těžký den. Halo? Ano, je tady. Šéfe? Kdo to je? Smithfieldská tržnice. Další vražda. Dobře, chápu, je to jednoduchý, prostě pojedu po M4 až na konec. Přesně tak. Tady je mapa. A díky. I za ten tip na ubytování, podívám se tam. Bude skvělý najít barák, před kterým budu moct zaparkovat. Brenda Jonesová. Hezké svezení, pane Dempsey. Díky. Kdy se to stalo? Asi ve 3 ráno. Mrazící systém stěžuje odhad. Takže tu prošli davy. Sestavil jsem vyšetřovací jednotku. Zatím máme 2 první svědky. Co je tohle? Kaviár. Má ho i v kapse. Už jenom jeden. Nějaký turista. Sam Johnson. Dobře. No, tak co pak jste nám přišel říct, pane? Dempsey, poručík, newyorská policie. Hlásím se do služby. Kde jste vzal ten bourák, kterým jste sem přijel? Půjčovně, na letišti. Jak dlouho si ho necháte? Dokud za něj O'Brady bude platit. A to bude jak dlouho? Dokud ho bude trápit zlý svědomí. Mě by svědomí tak moc netrápilo nikdy, poručíku. To doufám. A nenechám se zastrašovat. Od nikoho. To já taky ne. A už vůbec ne od amíka. Před 9 měsíci byl zabit hlídač. Mysleli jsme, že je to náhoda. Potom jsme zaslechli zvěsti o krádeži kamionu plného kaviáru. Myslíte trak? Ano. Ale bylo divný, že zřejmě nebyl pojištěný. Tedy aspoň nikdo nic nenahlásil. Prověřili jste všechny pojišťovny? V Londýně ano.
A kdyby byl pojištěný v zahraničí, Lloydové by to zjistili. Máte představu, kolik se dá získat za kamion kaviáru? No, víc nežli vydělám. Za 40 tun 16 milionů babek. Co je babka? Libra. No, jasně. Ale ten trak se nenašel. Že? Pokud víme, tak ne. Jestli skutečně existoval. Tolik kaviáru by chtělo aspoň tanker šampaňského na zapití. Sehnali by ho tu tolik? Dobrá otázka. Mohli si udělat zásoby, nebo ho po revoluci propešovat z Iránu. A ten mrtvej chlap, o tom asi něco věděl, že? Až do včerejšího večera určitě ne. Jak to? To se mi naposledy ozval. Byl tajným poldou. Jedním z nejlepších. To mě mrzí. Teď by mě zajímalo, jestli zjistili, že byl polda, když ho mučili. V New Yorku profíci nezabíjejí poldy, když to není nutné. Tady taky ne. Ale nemůžu riskovat. Na tom případu pracuje v přestrojení ještě jeden z mých lidí. Bohužel ho teď budeme muset z jeho postu odvolat. Jasně. Tak mě napadlo, že bych vás dal dohromady, když už jste do toho případu takhle vpadnul. Ano. Bude to ten správný průvodce po vašem novým působišti. A když si nepadnem do oka? No, o tom bych pochyboval. Hele, nech ty svý pracky pěkně v klidu. Šero, na zákazníky musíš být milá. Jenom klid, oni mají rádi drsný zacházení. Slouží nás někdo? Okamžik, prosím. Podívej, nevidíš, že máš díru na punčoše? A vy budete mít díru v hlavě, jestli mi hned neuhnete z cesty. Takže, 6 velkých Bacardi s kolou, 4 světlý piva, sněhovou kouli, šroubovák a 6 tedy brambůrky. Ty brdelko. Odprejskni, File. Nemáš chuť na prýmový večírek, zlato? Ne, díky. Vážně? Tím si mě teda nekoupíš. Grosvenor Square 57 ve West Endu, bude se ti to líbit? Jo, ale mýmu manželovi těžko. Vem ho s sebou. Mám jí pozvání. Vsadím se s vámi, že ho hned najdu. Je to informátor? Ne tak docela. Co to bude? Pivo. A co vy? Máte skotskou? Jasně, že máme skotskou. Kde si myslíte, že jste? Poslyšte, hledám muže jménem Harry Mac. Neznáte ho? A co když jo? Potřebuju s ním nutně mluvit. Kdo k sakru jste? Jsem jeho šéf. Starý Bill? Hned jsem si to myslela. Řekněte mu, že budu celý odpoledne ve skladišti. Když si vzpomenu. Lady. Lék na zlepšení paměti. No, po krátký ohlídce terénu bych řekl, že váš člověk tady není. Mluvil jste s ním.
ambasádu musíme sledovat ve dne v noci. A mimochodem, všechno, co vyděláte prodejem těch hrozných karafiátů, mi odevzdáte. Jasný? Harry, poručík Dempsey z policejní jednotky v New Yorku. Poručíku? Poručíku! Seržantka Makepeaceová. Těší mě. Zdravím vás. Už víte o Willisovi? Ano. V klubu je to hit. Zjistila jste něco? Kdybyste mě tam nechal... Mohli odhalit vaši totožnost. Jak? Mučili ho. Musel jsem vás stáhnout. Kdy už se mnou přestanete zacházet jako s dítětem? Vždycky, když se něco trochu... Poručíka Dempseyho přiřadili na čas k naší jednotce. Už o případu něco ví, budete na něm pracovat společně. Vysvětlete mu, jak to tu chodí. Snad se od něj můžeme i něčemu přiučit. V New Yorku je na něj teď moc horko. Kdo ví? Třeba vám to spolu půjde. Priceovi, majitelé firmy, pro kterou Willis pracoval, nevěděli, že byl policista a asi stále nevědí. 2 bratři, Dan a Tom Priceovi. To je Dan. Jak vychází z Nugget klubu, kde jste dnes byli. A kdo je tohle? Phil Paris, jediný z pravidelných návštěvníků, na kterého jsem nic nenašla. Taky dělá v tržnici. Ale zdá se, že je všechny zná. Něco mi na něm nesedí, ale pořád nevím co. Vsadila bych se, že má záznam. Stavil se v klubu, než jste přišli. A jako na potvoru mě zval na dnešní večírek. Nevím, proč zrovna mě. To já taky ne. Na Grosvenor Square. Já bych tam šel. Už to nejde. Proč ne? Řekla jsem, že jsem vdaná. A tomu vadilo. Vůbec ne. Řekl mi, ať manžela vezmu s sebou. Chytrej. A zná vašeho manžela? Ne. Co kdybych si vašeho manžela dneska zahrál já? Co vy na to, seržantko? Vždyť se vůbec neznáme. Ideální příležitost to napravit. Dejte mi adresu, stavím se v 8. Ahoj. Ale tohle jste opravdu nemusel. Jo, ale mohl. Chcete je? No. Vážně hezký. Jen ty brejle jsou mimo. Lepší. Takže můžeme jet. Pojedeme mým autem, bude to vypadat líp. Ještě okamžik. Co je? Musíme se seznámit. Pár životopisných údajů. Pro vás a pro mě. Jdu na to. A na co? Jdu na věc. Sam Johnson. Kdože? Váš manžel. Velký Sam. Nevěděla jste, že jste si vzala pitomce, co? Jo, a ještě něco. Co? Jestli budete pořád ta číšnice, kterou jste hrála, tak se převlíkněte do značkových riflí, protože číšnice v tomhle oblečku, to mi prostě nějak nejde dohromady. Víte, podporučíku, Poručík. mám obavy, že takhle to asi nepůjde. No proč pak ne? Nevím, jak si můžeme hrát na manžele, když si lezeme na nervy.
Přesně to přece potřebujeme. Spousta párů si nemůže přijít na jméno. Budeme jako oni. Tak co vy na to? Zlato? Proč si nás taky nevyfotil? Nejsme pro něj dost důležití. To je. Sharon, Ahoj, Phile. skoro bych tě ani nepoznal. Tak to je ten přísný manžel? Jo, Seme, tohle je Phil Paris. Chodí k nám do klubu. To on nás sem dneska pozval. Aha, Sam Johnson moc mě těší. Je Američan. Ale má docela postřeh, co? Nevšímej si ho, je po cestě Neverlane. Aha, zrovna jste přijel. Jo, z New Yorku, jenom na skok. Předpokládám, že obchodně. Jo, za svou kvočnou. Jakými obchody se zabýváte? No, kupuju a prodávám. A vy? Něco podobného. To je mi náhoda. Díky. Jakže vám to říkají? Filip. Čí je to večírek, Filip? Jistého Mosera. Ano, moc rád bych mu poděkoval za pozvání. Jistě bude potěšen. Rád pozná kolegu z branže. Omluvte mě, pokusím se ho někde najít. Máš moc hezké šaty, krásko. Díky. Hezké šaty, krásko. Měla jste pravdu, ten chlap je divný. Možná, že on si to samé myslí o nás. Tamhle jsem zahlédla velkého Dannyho Price. U toho sloupu. Jo, to je on. Co člověk jeho formátu pohledává na takovémhle večírku? Děkuji mnohokrát. Proč tak najednou? Třeba nám to spolu sluší. Je to ten samej, co stál u vchodu. Předtím nám to tak neslušelo. Asi si půjdu přepudrovat nos. Rozdělíme se. Seme? Seme. Ahoj. To je ten muž, o kterém jsem vám říkal, ten obchodník. Sam Johnson, Abe Moser. Hezký večírek, Abe. Díky. Dovoz a vývoz? Jo, jsem tam jako na kolotoči, Abe. S čím konkrétně obchodujete, pane Johnsone? Zřejmě s čímkoliv, co vynáší. O to jde, ne? Kdybyste dovolili, pánové. Zajímavý chlapík. No ano, milý mladík. Se spoustou energie. Jo, to bych potvrdil. Víte, tuším, že Phil není moc nadšený, že jsem dneska přijel. Proč? Snaží se okouzlit moji mladou londýnskou princeznu. Ne. Jo, ale ostrouhá. Teď, když jsem zpátky, koupím jí šampaňskýho a kaviáru, kolik bude chtít. Mimochodem, nemáte zájem o větší množství levného kaviáru? Chci pronést přípitek. Chci pronést přípitek. Jo? Ticho. Přípitek. Tak.
Dave, na mou nádhernou ženu Sharon a na naše manželství. Na Sema a Sharon. Krásné druhé líbánky, nádhera. Ale měli příležitost strávit spolu. Neměli, protože piju s kamarádama. Jste opilí. A vy krásná. Nevím, kde bydlíte, když jste v Londýně. Pronajímáte si byt nebo bydlíte po hotelu? Babe, to bylo překvapení. Ale no tak. Překvapení pro Sharon. Zlato? No je na tobě, jestli ti nevadí, když to řeknu před těmi krásnými lidmi. Benzín, tak mluvte. Dobře. Najal jsem novomanželský apartmá v hotelu Park Lane. To je No ale víte, co mě nejvíc trápí? Ne. Že už mě nemiluje. Ale jistě, že ano. Ne, nemiluje, víte. Co jsem vystoupil z letadla, po takové době mi ještě... Sharon, no tak. Zlato, dej mi pusu. Prosím. No tak Sharon, polipte ho. No tak, no pusy. Prosím, zlato. No tak. Vidíte? Sharon! Tak Sharon! Zlato moje! Princezno! Pracovala jako servírka, ale nahoře bez chodit nesměla. Je mi líto, poručíku, ale budu to muset napsat do svého hlášení. A co? Jste opilí. Myslíte, seržantko? No tak. Za celý večer jsem měl 2 skleničky šampaňský. Ale spousta těch chytek u bazénu bude mít ráno pořádnou kocovinu. To vám nevěřím. Klidně mě zatkněte. Odvezte mě na stanici a nechte mě dejchnout do trubičky. Ale tím naděláte víc škody než užitku. Proč? No, když se podíváte do zrcátka, uvidíte, že za náma jede auto a v něm jsou 2 muži. Sledují nás od Mozrova domu. LP 790 ES. Dobrá. Škoda. Ve služebním voze bychom hravě zjistili, čí to auto je. Co budeme dělat? Co by? Jedem do hotelu. A to je další věc. Nápad s hotelem vám milé rád vysvětlím. Nikdo netuší, že tam jedem, jenom lidi z toho večírku, že? Je to tak? Ano. Takže když nás tam přepadnou, budeme hned vědět, kdo je poslal.
Zůstaňte tady. Mně stačí gauč. Dobrou noc, pane Johnson. V případě potřeby stačí zavolat. Jistě, podporučíku. Poručíku. Poručíku. Jako mnemotechnickou pomůcku můžete použít já jsem nikdy nebyl pod. Chtěl jsem ho dostat živýho. Ale děkuju. Seržantko. A co pokud vás probudilo? Konec první části.